Právě nevím, kolik je, protože nemám telefon. Každopádně Amerika, super. Ale mi to soukromí. Zhasli na jednou světla. Mám tu vlastní panel. Delta. No, jenom mě ty smrdí ukradli plechovky s pivem. Že prej, i když je to zabalený, tak jsou to plechovky a my nemůžeme vědět, co v tom je. I když je to jakoby speciálně upravený v pytli, tak to jsou plechovky, piva Kruševice a my to může být bomba. A já říkám, já to vypiju. A oni říkají, ale v Americe se nesmí pít, tady je Amerika. A já říkám, ty fousatej šašku, tak to vyhoď. Kupičky nám se pár rybaťušky. Svítí sluníčko. Paráda. Delta's pleasure to welcome you to St. Lucia, where the local time is 1:19 p.m. There has been a one-hour time change. Please remain seated with you. Takže zdravím všechny cestovatele a teď vám řeknu svůj příběh. Přiletěl jsem sem, zajdu za úřednicí, říkám, ptá se mě, kdy bude spát, a já říkám, to nevím. A ona, ale sem nemůžeš jen tak spát, vidíte, a nemáš kde spát. A já říkám, a proč by ne? A ona, bukni si ubytování, jinak nemůžeš vstoupit na tenhle ostrov. Musíš jít tam k tomu okinku. Říkám, dobře, jasný, jsem tam našel, říkají, nejlevnější ubytování $70. Říkám, dobře, beru to, beru. Jo, řekl jsem, že to beru, samozřejmě na to seru. Pak se mě ptala, ty jsi student, kde vyděláváš? A já říkám, co ti je do toho, ty opice, pustila? Půjdu si pro batoh, zajdu a další paní říká, ty jsi vomaka? Já říkám, jo, jo. A ona, tak mi batoh bude dneska tohle. A já říkám, super, to byly minule nějaký podobný. A ona říká, tvůj batoh je v Atlantě, asi tam měli málo času. A já říkám, ty vole, zajímavý, že jsem ho tam házel a pak jsem tam spal 12 hodin. A ona, no, my černoši jsme pomalejší, 12 hodin. Kdybys tam byl den, tak to možná stihnem. Říkám, tak říkají, dovezujem ti to na ten hotel, který jsi zbuknul. A já říkám, no, tak to si proto radši přijdu. Ona říká, dobře, dobře, tak se uvidíme zítra. Já říkám, super, díky. Takže dneska budu spát, ty vole, někde ve křeví, zmoknu jak piča. Nemám jídlo, odbičky ani hulení. A ještě jsem ztratil v Atlantě jednu kroksu, takže nemám ani obuv. Takže tohle bude hardcore, lidi. Jsem kurva zvědavý, jestli na vody jdu spíš jak, jestli teda vůbec odejdu. Asi vystupuju. Close to the beach, close to the airport, and everybody in the city is friendly. Special. Now go look for a woman. When you go by the beach, any St. Lucia woman, you tell them you can fund direct. Black to me. Thanks. Okay, see you. See you. Bye. Cheers. Pohoda, tak jsem dostal welcome drink. A mrdám to k vodě, zítra si jdu pro batoh.
konečně nějaký piton. Co víc si přát? Spomená braníka. Tak situaci pro dnešek bych nazval tak nějak, mám to asi úplně u píči. Asi tábor jsem si vytvořil. Přímo zde. Tak, postel. Připravím. Zalehnu. A je to. Zdeno! No. A tak. Neznašám vaše piko. Profesionální sběrko pasů. Neznašám vaše piko. Piko. Zavři piču, buď už ticho. Neznašám vaše piko. Piko. Neznašám vaše piko. Piko. Neznašám vaše piko. Piko. Zavři piču, buď už ticho. Neznašám vaše piko, piko, idem von so mnou Jimbo, můj belok. Vidíš nás, jsme už mimo. Okay. Bundy napchaté sú vítom. Na zachode dole sitkom. Kuba, Kuba! Poznám kuksa, fúkam s kuksom. A tie piči chcú to rýchlo. Thanks. Kurvy chcú iba tým trok. Mám piči, idem deep s ňou. Bikarbóna, soda, bikarbóna. Bikarbóna, soda, bikarbóna. Hádžem ten kryštál do vody. Míňam love, čo som zarobil. Takže super, zavazadlo dorazilo. Akorát se mi mě čurák hrabal. Tím pádem mi řekl, že mi zabavuje březovou kůru. A sušené maso, což byla moje téměř jediná potrava. A bylo ho kurva dost. A řekl mi, že bude muset přijet mezinárodní inspekce, která to bude muset vyšetřit. A následně podle toho, jak se dohodnou, tak mi ho buď vrátí nebo ne. Tím pádem buď se k nám opozitří mi ho vrátí, takže já tady budu muset jak čurák mít. Takzvaně čurákovat. Jenže jsem potkal kámoše, který dokonce ví, kde je Česká republika, a řekl mi, že má doma gauč a že jestli chci, tak u něj můžu chrápat. Tím pádem tam budu chrápat. A zítra sem zajdu. Kasa bonita dvě. Tak jsem potkal týpka. Řekl mi, že u něj můžu spát. Můžu si to uvařit. Takže život, když je na piču, má i svoje. Takže právě něco kolem 7 hodin raní. Nacházím se ve své chalupě, kde mě můj kámoš tuši ubytoval. Řekl mi, měj to úplně upíči, buď tu jak doma. Zajkra upeču chleba z kokosu. A tak a tak. Pohodička, mám tady koupelnu, dvě ložnice. A teď vám ukážu,
karibskou snídaní. A je hovno, to je moje cestovatelská snídaně. Se dá použít všude na světě. Skládá se to z kokosového mlíka. Jedna skrýnka. Tady komplex Forte. Rovnou dva. Nejlepší to podávat rektálně, ale já mám teď to. Chlamydie. Smirnovka celkem jde. Hádžem ten kryštál do vody. Míňám love, čo som zarobil. Neznašám vaše piko, piko, piko. Neznašám vaše piko, piko. Zavri piču, buduš ticho. Neznašám vaše piko, piko. Neznašám vaše piko, piko, neznašám vaše piko, piko, zavři piču, buduš ticho. Neznašám vaše piko, piko, architekti na tabletoch, fúka sa tu, je tu vietor, zatvor dvere, už sem nechoď. A ja rolujem ten pesos, pesos. Príjmame to šťastie cez nos. Fejdiť sme cez deň aj cez noc. Roztrbal som celý jackpot, jackpot. Biela tvár, Michael Jackson. Bikarbóna, soda, bikarbóna. Bikarbóna, soda, bikarbóna. No, oh, tady žiju. Podívejte, pojď se na traktoru. Tak jsem si byl zaběhat, potkal jsem jednoho pána a říká mi, co tu děláš? Říkám, byl jsem se zaběhat a on říká, kámo, chceš nějakou trávu? Já říkám, ani ne. A on říká, mám svoji plantáž. A já říkám, to mám taky dobrý. A říká mi, že za to chce $100. Karibských. Což je asi 950 korun. A já mu říkám, se posral, ne? A on, tak 80. A já říkám. A on, tak 60. A já říkám. Co? Tak 50. A já říkám, tak čau. A on, ne, ne, já ti to dám. Ale přineseš mi ty prachy, teda to nevím, jestli řekl. A já říkám, ale já to ani nechci. A on, no, vem si to. Takže jsem dostal tohle. Prostě nějaký seno v hodnotě asi tak, jestli 60 korun českých, tak. No a chtěl za to, co chtěl. Ale dal mi tomu i papírky. Takže tak. Hádžem ten kryštál do vody. Míňám hlave, čo som zarobil. Neznašám vaše piko, piko, piko. Neznašám vaše piko, piko, piko. Zavri piču, buduš ticho. Neznašám vaše piko, piko, piko. Neznašám vaše piko, piko. Neznašám vaše piko, piko. Zavri piču, buduš ticho. Neznašám vaše piko, piko. Fresh,
saw him last night, the Canadian. Yes. I know. He bought them this morning. So I prepared for them. Thank you. Oh, I'm going to see this one. Tady říkal, kdykoliv budeš jít zase domů, tak se vrát. Nechal jsem mu tam nějaké věci. Pohoda. Tak paráda, našel jsem jednu botu. Ještě se trošku větší, než jsem potřeboval. A ještě k tomu je stejně na stejnou stranu, jak ta první. Ale pořád to je lepší než nic.